Čaute lidi, já vás zdravím u dalšího videjka z Minecraftu s houbou 1, ano přesně s houbou 1, s houbkou 1. Tak 2 díly točil on, tak teď 2 díly budu točit já. Asi tak to uděláme, ale já mám poněkud menší lágy. Menší, dajme tomu, že menší, no. Záhadně se mi zmenšilo FPS a prostě nevím čím to je. Nemáš ještě jídlo. Máš jedný mám, hej, to, já ti potom dám, pojď. Alebo zoberieš nějaké polievky, tam jsou v česte. Jo. No, to čekám. Kde? Tady je jedna, druhá, třetí. Super, aspoň máme polívečky. OK, Houbka rád dělá houbovou polívku. No jo, som majster. To ti dá plný hungerbar celý úplne. Húbka. Ale ja som to pomenoval húbka, akože húbka na riad, nie ako húbka, ako tak no. To je chrápat. Ani me nahne. Ani má. Pojď. Takže, v dnešním díle potkáme zombíka. Čo? Který mi tady pod nohama slídí a jde za náma. Čo tam? Zombík. Ja toho zabitý. OK, do háje. Takže, co dneska můžeme teda dělat? Budáme se na průzkum a to je asi tak všechno. More, držte huní, chrebejte, more, cigánský národ. Ale to je tamhle ten domeček, myslím, ten jsme si ukazovali v druhém díle. Ty si zožral polievku na tú misku? No. Vieš, koľko také misky stoja v tejto dobe? No. Si robíš ako srandu? Asi 3 dřívka. Ale to peniaze, na peniaze hovorím. Vieš, koľko za to by rožkov bolo? No, čínská polívka. Ty si sráč. Neznáš čínský polívky? Ty si sráč. Ani ne. Shit. Tak, OK. Uhlí. To bychom mohli vzít. No. I když máme ho celkem hodně, ne? Ani nie. Tak ho vem, ale já jsem se dneska rozhodl, že půjdem na průzkum. No dobre, tak ja ho zoberiem, lebo sme mať XPčka. Nejaké. Hele, bažiny. Tady ty bažiny už známe, ano, tady jsem předtím těžil uhlí. Mimo kameru. Ty si. Hej, tam som ti tú rúžu našiel. Kde si? Oh shit, to máme Někde v háji. Ale v 1.7.2 nemuseli udělat tolik, že máš pořád hlas. Hej. Jako to mě celkem štve. Aha. Nevydržíš ani minutu bez jednoho hungerbaru. Ty vole. Co? No na hovno to je, fakt. Tak ano, trhlina! Neobjevená trhlina! Yes! Ne, nebude to ťažiaci diel, to ťažiaci diel, nie, necho tam ani. Smůla už se stalo. Ty seš, no. Stejně na průzkumu jako věcí nebylo. Mám tu nejaký dom, kámo, nejaký dom som našiel. Ten je rozbořený, jo? Nie, nejaký z dreva. Tak ten se možná viděl off kameru, když jsi tady nebyl. No, tak ideme ho zničiť. Já A na jsem- kopci, já jsem aj v té na trhlině. kopci. Momentu, ale ona je objevená. Tady jsou nějaký torče. Počkať, to je. A moc jako trhlina se to Ah. může nedá. Tak niekto tu je rozbúrané, to má všetko, to je úplne super. Tam tu vidím nejakú vlnu, idem si ju zobrať, nejakú fialovú, cigančíme všetko. Pravidlo všetko ber. Ó, nová kytka. Dejgone, mám pre teba darček. To můžeš mít. Aj mám, aj budem, aj dám ti ho. Nasilím ti ho, vnútim. Ty. Shit. Jež to je reska. Hele, já našel taky nějaký neudělaný dům. Enderman, nazdar. Nějaký Majo. Hej, co to tamhle je? Hej, to si ty, ne? Jo, ty jsi tamhle nahoře, hej, tady je úplně vesnice dole. Koukej. Hej. Já myslel, že tam lítá nějaká slepice. Tam to má iba v rozostávanú stavbu, chudák. Hele, Česta, která je v rezidenci. A Postel, tak která je taky v rezidenci. A Enderman, ten není v rezidenci.
Aha, ten. A už po mně jde. Ha! Ha! Nechcel bych sem. Hnusná čorka. Hnusná. Jau! Haló, si tu? Tady jsi. Jo, jo. Bo ty tvoje výpadky Skypeu sú najlepšie. Moje. Au, ježiš, to je sráč. Já umřu. Houbo. O, prosím, ak tu není rezidencia, prosím, ak tu není reska, On prosím. On si na mě vzal blok trávy. O, není tu reska. Jo, zabil Mám jsem nějaký ho. kit? Nemáš to jít, zna- já mám 3 hungerbary. Hungerbary. Porto. Pozri si, čo som našiel. Neoreskovaný dom. Hoď mi je tu jídlo, prosím. Ale ty máš tu mushroom stew. Já už jsem je snědla. Ale čože? Ale to je posledný steak, čo som ti hodil teraz. A tak ty děláš, ty se staráš o jídlo. No nedělám srandu, ale zde ťa počujem. Zde ťa počujem. Dagon. Co to je? O, husté. Idem sa pozrieť, či nejakú česta není. Dejme O, pořád. koľko čiest! A všetky sú prázdne. Do riti. Kde? O jo. Ty si robíš prdel, všetky sú prázdne. Nie. Ne, mohl by tam být nějaký poklad. Všetky sú prázdne. Doha je, bože, hele, jdem dál. Hele, tady jsou vrátka. Tady budou chovat asi nějaký pigmeny. Čakaj, tu upečem nejaké meso, musíš počkať. Jo, tak já mám ender perlu. Pán. Je vyletím tamhle nahoru. O, Poing. chlebík, Rohajzu. chlebík. Au. A jsem moc nevyletěl. Mal som chleba z Vitu, ktorá som ukradol. Počkaj, beriem Já sa jdu mezi to. tím pro kytky. Uděláme si skleník. Neviem, ale zoberiem si to. Hej, mohli by sme si nejakú zahrádku spraviť. Tak to tam vypečáru pro kytky, které jsou tady venku. Hej, ale to FPS, to jsou strašný lagy. A tu na nejaké miny, idem si ich pozrieť dole. Tam něco nebude. Až ku bedroku. Jo, Hej. tak si tam koupím podijáči. Žádný jiný kytky než ty tulipány hnusný. Nebo co No ja ne? som ti taký chcel dať, škoda. A nejhezčí kytka je tu ovčem zombík, který tady po mně jde. Nejhezčí kytka bola tá, ktorú som ti dal ja. Myslíš tu červenou uchablou kůži? No, alebo tá, ktorá, tá tvoja skončila v hlave, tak by som bol ticho. Ani ne, jenom v mozku. Hello, mám Celkom dobrý. Mám voxel map ako mod a vidím hlavu pod zemou, to je taký menší X-ray. Máš X-ray. Jasné. Mám mapu. Ne, X-ray. Tak si naser. Prostě já nevím, jestli to je tím, jak se generuje ta posraná krajina. Čo? Nebo jestli to je ty, jak mi do toho kecáš. No jasné, to je tým. Počkaj, kde je ten dom? Já nevím. Ty si... Tak ty ses na mě portnul. A už vidím. No, to Tamhle je... dole. Ja viem, už idem po ňom. Bacha zombík. Za mnou? A už ho vidím. No já už mám celkem o hodně kytek. Spadlo na jeho zemiak. To bych měla přežít, ne? Oh. Shit. Motherfucker. No, máme zemiaky, dobre, máme jeden zemiak z toho zemiaka. Zemiaky máš? No. To je. Prostě ty FPS. Nic horšího na světě není. Oh. Ham. Jdu sníst kameny. To si to bereme. Dobre, mám nejaké jedlo. Neříkej. Zamrzlá řeka. Dobre, pobral som všetky torčky stade chudákovi. Nic. Se neděje. Nebudeš v noci spát z toho.
OK, tak. Ale nezdrav sa, že ako sme tu späť po menšom strihu. Alebo ako, to môže byť video ako... No, Tak alebo tu dotočíme rozlúčenie, nie? já už točím, ale to je jedno. Hej? Ano. Tak to nevadí. Hej, Dejko, podri sa. Co je? Ty svinia. Ber si to. Dáni, Ne. já jdu hledat nějaký zvířata. Já už nemůžu ani sprintovat. Mám tu tvoju obľúbenú farbu. A nie, nemám, škoda. Houba. Au. No, teď jo, ještě mě zabij. Pohodě. Jeskyně. Jdi se tam kouknout. Já mám málo HPček a všeho. Do háje to jsou lagy. Malo HPček, malo XPček, chudák, chlapec. Nič tu není. No, tak jo. OK. Hej, ale tak už toho nech. Kráva! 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 Jo, já z ní nedostal maso, si to dělal. Vrať sem! Nerob. Vyvadni! Máš štěstí, že můžeš sprintovat. Ajdle! Daj ma tak. Nenechám tě tak. Dejko, Uříznu ne. ti hlavu a nechám tě. Dejko. Jdi do háje! Fuj! Za každou kytičku, co mi budeš níst, tak dostaneš jeden pohlavek. Slepice a prase! Slepice na obzoru! Slepice na obzoru! Kuriat. Jdi pryč. Já nechci ani vidět. 2 prasata na obzoru. A 3. je hubka. Ja som prasa. Ale jo, jenom o tom nevíš. Moje masíčko. Co pak to tu má? A nic. Pacha s tebou zombík. Ale není. Ale je. No ty. Hele, koukej, trhlina. Čakaj. Počkaj na mňa. Stoj. Ne. Neschodíš mě tam prostě. Já už ne, já mám strašně málo Novou toho. kitku, ináč máš Ty zbierať. píšťalo, co to je? Hej, zůstaň tady, já si jdu domů. Domů najíst, jo. A já se na tebe portnu. Hej. Já než se to vypeče, tak, Čakaj, ja mám veľa tak jedla. trošku tak stopnu video, jo. Takže za chvíli budem tady. Tak jsem zase tu. Už jsem si vypekl nějaký jídlo. A teď jsem se portnul na houbu 1. Ano, a on už je v té trhlině. A Hej, počkaj. Dejko, otor sa. Ještě, že jsem ji nevzal. Nie, to som mi dal už po hlavu. Já mám taky železnou lopatu, tak se neboj. Hele, jeskyně. Už na mě nemůžeš. Au, tak asi jo, no. Už ne. Plný server. Já nechci ty kytičky. Strč si je už někam. Mám tu pre teba špeciálnu som našiel. Tady ty bydlíš. Aby ti to tady nebylo smutno, tak ještě Ne. barikádujem. Ty máš si to treba, že? Ano, ahoj. Akože v pohode, ale ja som tesne za tebou, ale super. Ne! Myslíš, že som sprostý, že som išiel tesne za tebou. Ale můžeš se jít vykoupat v lávě. Nie, ja radšej vodu. Nej. Ty sa vykúp v láve, lebo tá špina z teba nejde Dobře, z vodou jo. asi ťažko. Ty si debil. Do vody. V té vodě to je možná trošku lepší. No, možno. Malý rozdiel.
Teď jo. Jenom tak 100 stupňů. Kebyž jeden. Ale tak dělej něco, nedolejzej pořád za mnou. Dobré. Já dělám, já postivo sbírám kytičky. Kšt. Co ti na tom přijde pořád vtipný? Že mi do nás jíš kytičky, já nechci kytičky. No, kvůli tobě jsem zahodil krumpáč. Za to je všechny jdu spálit do lávy. Ne. Jo. Ne. Už běžím. Ne. Už běžím, víš, hubko. Ne. A udělám to s citem. Ne. Ještě to tady línu nechci. Takže všechny ty kytičky, což je tady ta houba taky od tebe, tohle taky a tohle Všetky taky. jsou do mě. A všechno v lávě. Víš čo? Nazor si. Blbá voda. Co tam je v té jeskyni? Kytky. Ne! Ale nie, nič tam není. Ah! Ah! Ty si tupec. Ty si... Kšt. Jdi ode mě. Už nechci tvoje kytičky. Já mám mapu, tak já vím, kde jsi. Jak? Co to je? Takový heky, cheater, ban, perma, ještě všechno heky, dodus, bože. Heky, Uf. Je. Ty buzina. Uj. To je Slenderman za mnou. Další hráč tady kolem mě pěstuje, běhá. Běhá, tak ho pojďme zabít, ne? Aspoň, že to není hubka, on nic nemá, to je začátečník. Já to jen chudák. To je nějaký ten Wiglet, nebo popustit jsem nepřečet jméno, ale vím, že má modrý skin. Jo, je to Wiglet. Počkej, já si mu zádu. Je bílá. Pojď sem, svíňo. Mám na tebe železný meč. On je online! Ty kokos! Kdo? Čo sa stalo? Vieš, čo som sa rozprával s tým, no, s tým jailbreaku, vieš? Cože? S tým Nemesis, s tým, čo som ti hovoril. No, No tak teraz zrazu je online. jo. Aha. On tam nebyl už hodně dlouho, ale. Ano, veď asi půl roka ani na Skype nikde. No nic, vrhneme se opět k Minecraftu. Ano, já jsem teď chtěl zabít toho chudáka v modrém triku, jenom že on vlez do resky. Ano, přesně tak to dopadlo. Kytka, fuj, musím ji hned zahodit. Dobře, takže tohleto video bychom už mohli ponechat, jak je. A už bychom mohli ukončit. Ne. Ale ano, bylo normálně. Dobře. Tak, my se s Hubkou rozloučíme. Fuj, já už to radši ukončím, abyste to neviděli. Pomoc. Fail. Kou. Ahoj, měj se pěkně. Nazdar. Mějte se všichni fanfárově, Ty jsi kopírak. ale ne, nejsem.